Co když nám vadí intimita? Co když nám vadí doteky, hlazení, mazlení, objímání a intimní sdílení? Možná si řekneš, jak by něco takového mohlo vadit. Vždyť je to úžasné. Hlazení, mazlení, objímání, to je to nejkrásnější, co může být. Ale není to tak pro všechny. A přečtu ti dotaz, který mě inspiroval k dnešnímu vysílání. Čím dál víc vnímám, že intimita je u mě problém, hlavně z hlediska stydlivosti. Například, nejsou mi příjemné doteky, hlazení a podobné projevy. Je mi třeba i nepříjemná představa společného dýchání. Tady jenom pro kontext uvedu, že to učíme na kurzech pro páry, kdy se díky dechu můžeme lépe naladit jeden na druhého. Brala jsem toto mé chování jako součást mého já. Ale poslední dobou vnímám, že to asi není v pořádku vůči intimnímu vztahu. Chtěla jsem se zeptat, co si o tom myslíte. Mohla byste mi něco poradit anebo doporučit? Takže proto je dnešní video s tématem, co když nám intimita vadí, co když se nechceme otevřít, řekla bych trošku jinými slovy. A proč vlastně intimita vadí a co s tím dělat? Za mě jsou dva takové nejčastější důvody, proč by nám intimita mohla vadit. A jeden z nich je, že máme například negativní vztah vůči svému tělu. Nemáme rádi své tělo. Nemáme svým způsobem rádi sami sebe a to, co se v nás odehrává. A tak nás irituje, když se k nám někdo přiblíží, ať už fyzicky, a nebo psychicky. Pokud sami sebe odmítáme, budeme odmítat i ty nejbližší. Zní to velmi drsně, ale přesně tak se to děje. Pokud sami sebe odmítáme, odmítáme i lidi našemu srdci nejbližší. Protože je nesneseme ve své přítomnosti, protože oni z nás vytahují hlubší pocity, se kterými nechceme být v kontaktu. To odmítání, jak už jsem říkala, může být na úrovni těla. Nemám hezké tělo. A to může být jenom domněnka, nikoli skutečnost. A pak je to i odmítání sebe na úrovni prožitku. Nejsem dost dobrá, nejsem dost dobrý. To, co se ve mně odehrává, není v pořádku. Spochybňujeme svou hodnotu. A i tohle pak vede k tomu, že od sebe vědomně i podvědomně odháníme lidi, kteří nás milují. A tohle si myslím, že by mohl být i případ tazatelky, protože ona píše o své stydlivosti. A když stydlivost, znamená to, že se stydím za sebe, stydím se za své tělo, stydím se za svůj projev, stydím se za svůj hlas například, stydím se za své pohyby, stydím se za to, co jak vypadám, stydím se za to, co dělám. A tady pak cesta z tohoto začarovaného kruhu ven vede přes to, že se krůček za krůčkem učíme vnímat sebe skutečně, vnímat své pocity, aniž bychom je odsuzovali, vnímat své tělo, aniž bychom ho odsuzovali. Zkrátka se učíme sebe přijetí, laskavosti vůči sobě, úctě vůči sobě. Tak k tomu se ještě za chvilinku vrátím a jenom v rychlosti zmíním, že může být ještě další jiný důvod, proč odmítáme intimitu, a to je třeba i to, že jsme v oblasti intimity zranění, anebo v oblasti psychiky zranění. Když jsme prošli nějakou ztrátou důvěry, prošli jsme porušením hranic, ať už fyzicky nebo psychicky, a nemáme to zpracované, a tak podvědomně odháníme od sebe zase i ty nejbližší, protože oni z nás vytahují určité pocity bolavé, které nechceme cítit. Takže pokud někdo procházel například určitou formu zneužívání v životě nebo měl jiné podobné těžké zkušenosti a tyto jsou zatlačené, tak abychom se jim nemuseli věnovat, ale někde tam dřímou, tak i to pak vede k tomu, že odmítáme partnera nebo partnerku
protože se nechceme konfrontovat s tím, co je uvnitř nás a bolí to. A toto jsou dvě nejčastější příčiny, proč můžeme odhánět ze svého života i lidi, kteří jsou vůči nám velmi láskyplní a my je milujeme a chceme s nimi být, ale současně se nějak bráníme, aby ten vztah byl opravdu úzký a intimní. Je to to, že jsme zranění, že v nás něco bolavého, a nebo je to to, že se sami za sebe stydíme, i když k tomu nemáme žádný důvod, a může to být i kombinace obojího. A tak já jsem slíbila ještě pár slov k tomu prvnímu tématu, jak to udělat, abychom víc vnímali svou hodnotu, abychom byli láskyplní a laskaví vůči sobě. To je cesta a musím říct, že je to cesta, kterou s ženami procházím pravidelně a vnímám, že to je naprostá esence a že i ženy, které si o sobě myslí, že jsou přece sebevědomé, tak na té vnitřní úrovni určité křehkosti přichází na to, že ne, že třeba své sebevědomí opírají o to, co zvládli v životě, což je hodně ten maskulinní princip, ale když přijde na to, aby byli v kontaktu se svými křehkými pocity a aby byli ochotné je sdílet se svým okolím právě i v té zranitelnosti, která k tomu patří, tak tam je jedno velké ne. Jo, tam nastupuje, já to zvládnu, já jsem hustá, já nikoho nepotřebuju. A takže na to pozor, protože je škoda se ochudit ve vztazích o intimitu. Nejenom tělesnou, ale i tu duševní, protože z toho čerpáme velkou výživu do sebe a do svého života. Neporadím vám teď během pár minut, jak změnit rychlým způsobem to, co jsme si navykli prožívat celý život, pokud jsme si navykli o sobě pochybovat, pokud jsme si navykli zpochybňovat své prožitky, své potřeby i své hranice, i to, co nechceme, tak vám neřeknu během minuty nějaký instantní návod, jak tohle všechno rychle změnit, ale ukážu vám směr. A ten směr jde často přes to, že se učíme být vnímavější vůči svému tělu. Za mě ta nejrychlejší cesta je vždy přes tělo. Aktivace těla. Pozornost vůči tomu, co se ve mně odehrává v mém těle. Proto také velká část toho, co lidem předávám, ať už jsou to kurzy pro páry nebo práce se ženama, tak je to i pozornost vůči tělu. V kontextu partnerství je to právě vědomé milování, které vede do intimity. A když se tam objevují ty nepohodlné pocity a potřeba partnera třeba odstrčit, pokud to není tím, že on je, já nevím, nemotorný a už s ním dávno nechceme být nebo něco takového a máme důvod s ním nebýt, a pokud je to opravdu spíš toho psychického rázu, že něco ve mně se intimitě brání a není to s tím, že by ten druhý byl pro mě špatný člověk, ale je to související s nějakým tématem uvnitř nás, tak moje doporučení je, že jdeme do toho i skrz ten diskomfort, i skrz to, že se třeba cítím rozechvělá, nejistá, rozvibrovaná a tak dále a učím se vnímat svoje pocity. Ta základní cesta je, že se učíme znovu vnímat své pocity, být vůči ním citlivý a respektuplný. To jsme se často odnaučili v průběhu dětství, kdy nám rodiče říkali věci jako nebreč, nemáš důvod, měla by si se za sebe stydět, nevstekej se, nebo ti jednu vrazím. A tam jsme se odnaučili respektovat to, co se v nás odehrává. Dokonce jsme se naučili to zatlačovat, potlačovat. A tím nechci říct, že bychom si měli vyvíjet svůj vztek na druhých. Ale co je důležité, abychom si byli vědomí toho, co se v nás odehrává a byli vůči tomu laskaví. Tak tuhle dovednost doporučuji kultivovat. A kdybyste v tomto směru chtěli podporu, tak co bych doporučila pro aktivaci těla, pro probuzení těla, můžete zajít do našeho masážního studia Arkája. Vy, kdo mě znáte skrz téma párů a vztahů, možná nevíte, že jsem před mnoha lety založila také masážní studio,
kde pracujeme s takzvanou celostní smyslnou masáží a různými dalšími léčivými modalitami práce s tělem. A díky tomu se muži i ženy učí lépe vnímat sebe v těle. A je to cesta, která je často obrovsky hluboká a i život měnící v některých případech. A učí nás skutečně hluboce se propojit se sebou a se svými pocity a se svými potřebami a se svou životní silou. Tak to bych doporučila jako jednu věc. Na to navazují desetidenní výcviky Kortač, což je život měnící zkušenost v každém případě velmi hluboká, velmi, velmi posilující. A dá se říct, že veškerá moje práce pro ženy nějakým způsobem zahrnuje i tento aspekt. Takže jsou to například kurzy Láska je tvůj zdroj, trilogie Láska je tvůj zdroj, kde ženy učím, jak posílit vnímavost, citlivost a lásku vůči sobě, jak doslova dosednout do sebe a do svého těla. Tak všem, s kým toto téma rezonuje, přeju, aby třeba právě tohle video pro vás byla ta inspirace, ta jiskřička, která vám pomůže uchopit, co to je ta změna, co to je, co potřebuju v sobě posunout nebo pochopit, tak aby se proměnilo vnímání sebe. Abychom byli citlivější vůči tomu, co prožíváme, co potřebujeme i co nechceme. A určitě buďte se sebou trpěliví, pokud to nejde hned, protože i když mozek něco ví a my máme tu informaci, tak než to takzvaně doteče do našeho těla, než se to stane součástí našeho prožitku, tak to může nějakou chvilku trvat. Ale když máme ten záměr a krůček za krůčkem si zvědomujeme, co prožíváme, co děláme, co neděláme, tak se i postupně mění naše návyky. Mějte se krásně. Pokud vás tohle video inspiruje, můžete se i přihlásit k odběru mých videí na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková. A další informace a další spoustu inspirace najdete na mém webu denisapalečková.cz.